Čus, já vás zase všechny zdravím, tady Cortex a vítejte u dalšího let's playe na hru Hearthstone. A tentokrát si zahrajeme za Warlocka, protože mě docela zaujal, tak jsem si na něj poskládal nějaký deck. Nějaký, prostě tam mám nějaký deck a uvidíme, jak to s tím dopadne. Ještě než začnu hrát, tak bych vás chtěl poprosit ty, co na to koukají, na to video, nebo koukali na jináčí videa, který jsem točil, ty předešlý, tak bych vás chtěl poprosit, abyste mi psali do komentáře, jestli třeba jaký dělám chyby, nebo co bych měl zlepšit jakoby v té hře, nebo zadaný deck, co bych měl zlepšit, a byl bych fakt rád, kdybyste mi tam aspoň něco napsali. A já aspoň doufám, že pár lidí na to kouklo, aspoň celý. Já se snažím teď to točit už ty let's play kratší, a aby to prostě nebylo půl hodiny. Je jasný, že se třeba u toho půl hodiny nudíte, ale já se snažím to teď dělat jinačí, no. Tak. Jdeme teda za Warlocka. Mám tam nějaký deck, nejsem si úplně moc jistý, jestli ten deck je nějak extra moc silný. Jenom jsem tam prostě nějak lehce naházel karty podle karet, které se mi líbily. Gul'dan versus Gul'dan, jo, no, tak to bude zábava. Protože jestli on umí toho Warlocka hrát líp jak já, tak to je asi prohra. Ale uvidíme. A vyhodím Impa. Tak to je zase trošku podobná mikrofon. Tak. Charge. Dobře. No ale tak jako... Zatím jsem spokojený těma videama, jako co... Já to prostě natáčím pro sebe a... Aspoň teda doufám, že pár lidí na to teda kouká. Tak. Jsem zvědavý na toho Warlocka, protože mě se celkem zalíbil a vidíme, jak to teda dopadne. Coin. Pajkon, já jsem hrál i za Mage a nějakým způsobem mi to taky šlo, takže se ještě uvidí. Oh. Ten Imp Master je dost taková dobrá karta, ale... Že bych dal Soulfire a hned Imp Master zničil, ale zase... No, risknu to, na... To jsem zrovna nechtěl, aby mi to diskartlo, dobré. Dobré. Asi takhle. Vzal jsem sice jakoby většího taunta, ale... Lepší než nic. Ne, charge, to mi... No. To je dobrý, já teď zahraju vštiklo taunt a... Ještě dostanu buff od Impa. Takhle. Mortal Coil. Jeden damage, ještě mi to dá kartu. 4, 5 Azul Drake. Což je dobrá karta. Azur Drake je hodně dobrá karta, když ji umíte zahrát na... Když máte hodně karet v ruce, tak... Tak je to prostě ideální karta, jo. Já to udělám takhle. Ještě vyhodím Yetiho. Vidíte, že mám... Taky Azur Drake, teda Azur Drake, sorry, to je Twilight Drake. Trošku jsem se přeřekl, ale nevadí. Twilight Drake je hodně dobrá karta, když to má třeba 4-8, tak je to ideální. On mi půjde do taunta. Zde si zbydu mu dvě HPčky a to pak dorazím tím. Tak. Jo. Teda zahraju ho taky, ještě si drevnu kartu, což je nice. Rare karty dvě, to se mi líbí. Já teď můžu udělat jedinou věc a to, že...
nějakým způsobem udělám tohle. A teď buď to tradenu, což já to radši tradenu. To jsem teď bez taunta, ale zase on nemá na stole nic a jenom doufám, že nevyhodí něco, co mě totálně zničí. Nějaký Soulfire, by tam hodil Soulfire, nebo Soulfire, Hellfire. Kdyby hodil Hellfire, tak by mi vlastně dal pryč skoro všechno. Ale taky im. Ještě taunta. Tohle mě štve, tohle je dobrá karta. Pardon. Ale a to zahrou takhle. Teď buď Sukubu. Řekl, je to 4-3 za 2 many, ale diskárne to random kartu. No já nevím. A nebo si, já to udělám. Dobrý, z té otáře to dalo pryč, to by se dalo nějak překousnout. Tady s tímhle mít tohle. No to psychtu, protože tady bych stejně nic neudělal. Vidíte, jak to krásně buffuje všechno. Sword. Nebuffuje damage. Ještě kolo zahru Ogra, buffne to ještě tady s to. Swordmaster buffne. Teda Swordmaster, Swordsmith buffne. Je, ještě nějakou kartu jinou, tím pádem se mi to celý nabuffuje a doufám, že to vyhrou. No tak. Tak jsem přišel o... To je škoda tady to. Je velká škoda, protože ten Questing Adventure je prostě dobrá karta. A mi to takhle zničil, což je hodně velká škoda. Ale uvidíme. Kam jim vzali Drakea? No to Buffalo. Já to tradenu. Vyhodím to takhle, takým způsobem. Příští kole to bude jednoduchý, teda pokud tady nemá něco plošního, nebo nějak mi to tady nezničí. Protože mám tady 6-8 Ogra. To je dobrý. A při tím kole vyhodím normálně Raptora, hodím tam Warlorda, Warlord se buffne na 5, bude mít nějakých 9-9. Což je teda dobrý. Nice, Grid Infernal. Taky ho mám. Zničil mi co? Zničil mi Impa, co je špatný. A já tam mám myslím dvakrát, jako já jsem si ho tam dával dvakrát z jednou důvodu, že je to hodně, hodně taková dost dobrá karta, která se dá dobře využít. Ale vidíte, Drit Infernal. Ale to dá damage všem jedna a to se mi teď vůbec nehodí. To radši udělám takhle. No. On nemá taunt, tak proč nevyužít toho, že prostě mu to tam nahulím do toho ksichtu všechno. A on asi teda prohrál, bych řekl, protože mám dost, sice nemám taunt, ale 9-8 Warlord mluví za všechno, 5-3 Sukuba, jako to už taky je 6-7 Ogre. Prostě to je asi konec pro něj. Ano, dobře, taunt. Já taunta zabiju a zničím tebe. OK. No. Ne, že tam něco na mě vytáhneš a zničíš mi toho Warlorda, to bych byl hodně nespokojený. A, do ksichtu taky, jo. Dobře. Když myslíš, tak já si to taky udělám nějakým takovým způsobem. Ještě se radši hýlnu. A. Opět. Tak. Dobrá hra. Zavadlo kaze, který ho skoro vůbec nehrou. By to šlo. Či si dáme teda další. Uvidíme, možná stihnu i 3 hry, protože minulý díl tam bylo asi 12 minut nebo 13 minut, to mělo to video. Tak jako já bych se chtěl aspoň vyjít do těch 20 minut, vždycky 18 až 20 minut, aby to mělo to video. Protože těch 30 minut, co jsem natáčel to první video,
si myslím, že je až moc. Tohle by se dalo i dobře využít. Když teda nevím, tady ty dvě karty. Jo, dobře, má to dvě HPčka, takže to tam vydrží možná díl. A ten Soulfire teď právě že nebudu moc používat, protože ty mám Lepregnoma a Mortal Coil. Takže... No. Uvidíme, jak to půjde, nebo nepůjde. Asi teda zahraju jako první... Lepregnoma. Že bych zahrál Lepregnoma jako první a potom až... Pod tam teda. A zahraju tam. No, já to nechám takhle, protože kdybych dal Soulfire, tak bych si diskartnul random kartu a nechtěl bych přijít aspoň tady o ty dvě karty. Tohle Piráta bych třeba jako by rád vyhodil, ale... Nechtěl bych o to nějak přijít. Tam by to netrefí toho tam teda. Trefilo to. No, Magdon to měl dvakrát, jo. Tak to bude trade. Ne, nebude to trade. Vyzničí taunt. Ok, dobře, teda, když myslíš... jako zbyly ti dvě karty, teď máš tři. Já udělám nějaký takovouhle věc, jako je třeba tohle. Do toho zahraju Lepregnoma. Pseudonymage, Soulfire. No, nechce se mi to... Já nevím, bylo by dobrý, kdybych vyhodil ten Soulfire a vzalo mi to třeba tohle toho Piráta, no. Ale zase bych nechtěl přijít tady o ty silný karty. No silný, třeba Raptor taky není silný, ale jsme teprve early, takže Raptor by tam něco aspoň mohl udělat. To je Dobře. Já to risknu. Nice! Vidíte, že mi to prostě vyhodilo to, co jsem chtěl. Takový štěstí, takový laker. Tak. No. On teoreticky, nebo prostě on může teď. No. Zabij Raptora. What? Dobře, tak teda nezabije Raptora. Nečekal jsem, že to bude takový. Já si líznu, protože moje karty jsou dost na prd. Lepregnoma chci využít jinak. Když ten charge... Já nevím. Ale radši já to dám pryč. Je dobře, že mi to nezničí, tohle Lepregnoma, protože já bych rád ještě, když je živej, využíval ten jeho dva damage, co to má. Takže bych prostě ještě útočil dva a ještě kdyby ho mi ho zabil, tak by... No ukaž, pojď mi. Dobře, to je nice. A já ho dál budu využívat. Co to taunčnem? Ne, já dál budu využívat ty dva damage, co mám u sebe. Potom, až bude nejhůř, tak nějakým způsobem ho nechám zabít. Třeba tradem. Možná mu to napadne, že to má zničit, ale já nevím. Jako. To taunta. Ano. Ty karty v ruce. Dělá to. Taky ne, WTF. Už mi nezničí to Lepregnoma, no já bych si ho teda zničil, kdybych teda mohl. Teď. Dobře. Děláme Lepra. No. To jsem teda moc nevymyslel toho Swordsmitha, protože tady nemám od něj žádnou kartu. Ale nějakým způsobem... Buď to dá do mě... No, ok, no teda.
Když myslíš, všechno do ksichtu, dobře teda. Jak myslíš, no? Ano. No, ale to je hnutí. Ale když ani ne. Buď mi to teď zničí. Já si tady buffnu ještě ogra. 7-7 ogra. Komu to dalo HPčko? Nikom. Oh my god. To mě nepotěšilo. S tou ovcí. No, já bych měl něco rychle udělat. A teď se jenom modleme, že mu nepřijde něco, čím mě ukončí, protože to by bylo dost nepříjemný. Teoreticky mi dá 3 damage. A jestli má nějakou kartu, která to ukončí? Ano, má kartu, která ukončí tuhle hru. No, takže jsem prohrál. Dobře teda. Jedna prohra ze všech videí, co jsem kde natáčel teďkon, tak... Teda jsem prohrál. No a my se teda rozloučíme, zase dvě hry jako po každý. Necháme to na těch dvou her na každém videu a... Takže se zase, zatím se zase všichni mějte. Tohle video vyjde nějak v týdnu, přes víkend to nebude, zase v sobotu, protože jedeme na Gitacon do Ústí, na tu akci, jak jsem říkal. A no, to je všechno a uvidíme se v dalším díle, takže se mějte a čus.